Stalo se to na jedných důležitých závodech. Zhromaždilo se několik tisíc diváků a celá atmosféra dávala tušit, že se odehrají významné věci. Na start nastoupilo pět závodníků. Po výstřelu ze startovací pistole blesku rychle vyrazili a ve chvíli, kdy běžci probíhali první zatáčkou, jeden z nich zakopl a následoval nepříjemný pád. Pokoušel se rychle vstát, ale marně. A celý stadion s napětím pozoroval, co se bude dít. Jeden ze závodníků se náhodou otočil, uviděl, co se stalo a bez váhání se vrátil, aby pomohl zraněnému kolegovi. A potom jeden, podpíraje druhého raněného, doběhli spolu do cíle. A stadion zabúrácel a lidé vstávali ze sedadel a všichni nadšeně tleskali. Ne, nebyl právě překonán žádný rekord. Stalo se něco mnohem většího. Člověk překonal sám sebe. Jak je to s námi? Už se někdy dobrovolně vzdal něčeho velice důležitého a příjemného, jen aby s tím pomohl někomu druhému? A ono to má úžasnou hodnotu. Tato situace v sobě ukrývá mnoho vzácných ponaučení. Touha zvítězit není nic špatného. Jsem dokonce přesvědčen, že bychom se měli snažit o ty nejlepší výkony, ať už se jedná o rodinný život, zaměstnání, křesťanské společenství či každodenní běžné mezilidské vztahy. Samozřejmě mám na mysli ty nejlepší výkony. Díky Boží síle. I přesto bychom neměli být nevšímaví k tomu, co se děje kolem nás. To by totiž signalizovalo, že jsme se stali jen číslem i ve svých vlastních očích. A druzí nás vůbec nezajímají. A apoštol Pavel v jednom ze svých dopisů Filipským píše: každý ať má na mysli to, co slouží druhým, a nejenom jemu. Nedostatek lásky k Bohu, který se projevuje nezájmem o naše bližní, nás může v konečném důsledku diskvalifikovat v boji víry. Máme se tedy vybičovat k maximálním výkonům a snažit se milovat, kontrolovat svoje myšlení a chování? Vůbec ne. Vítězí jen ti, kteří Pánu Bohu dovolili, aby změnili jejich charakter, a tak vítězili nad pokušením obstát ve vlastní síle. A to je nejlepší způsob, jak podepřít ty, kteří na životní dráze zakopli a spadli. A tak přemýšlejme, ve kterých oblastech jsem ještě stále sobecký závodník a jak se svého sobectví můžu zbavit. A možná také přemýšlejme nad tím, komu bych právě dnes mohl ukázat Boží lásku a jak.